Já jsem velice rád, že můžu všechny hosty přivítat u nás ve škole, na Střední průmyslové škole chemické, kde se koná happening v rámci projektu APR. Jde o přenos poznatků z vědy a výzkumu do středních škol. Happening jsme pojali v duchu toho, že někteří studenti uslyší přednášky, někteří studenti jako vy vyslechnou besedu, do které se i zapojí. Během dne o přestávce půjdete do toho nejnižšího patra, do druhého nadpodlaží, tak učebně 201 jsou expozice stánků, například Výzkumného ústavu pivovarského a sladáckého, takže se tam i vy můžete podívat. My jsme z Ústavu pivovarského a sladařského. Já začnu tím, že tady kolegyně rozdává otázky, protože se můžete zúčastnit v rámci tohoto happeningu soutěže. A začnu tím, že se vás zeptám, z čeho se vyrábí pivo, víte to? Z chmelu. Dál. Slad, ano, dál. Voda. No a slad je co? Ječmen. Výborně, takže ty jste měli začít. Co je teda slad a co je ječmen? To je slad správně. Je to slad, protože on je křehký, když tak ho můžete krásně takhle rozlousknout. Nemusíte se toho bát, můžete ho i ochutnat, protože je opravdu sladký. Chodíte do zdravých výživ? Sledujete, jaký je všude chleba, že koupíte i pohánkový chleba? Čemu je důležitý takový rutinu pohánky? Víte? Rutin je důležité na zpevňování cévního systému, tím pádem ten, kdo má problémy s křečovými žilami, vůbec s cévním systémem, by měl pohánku a pohánkové produkty hodně používat. My jsme uvažovali, že bychom se třeba vzali nějakého z těch českých hlav a pak jsme si řekli, ne, my to uděláme tak, že abychom jako víc ještě vás podnítili k tomu výzkumu, tak vezmeme někoho vlastně z vás. Moje jméno je Michála Krákorová a jsem letošní laureátkou kategorie Sanitas českých hlaviček. Této soutěže nepřihlásila sama, ale byla jsem tam nominovaná za vysokoškolské odborné činnosti. Jmenuji se Roman Meránek a do českých hlaviček jsem přihlásil svou práci, která se zabývá predikcí kyselosti nebo zasaditosti organických látek, která mohou být použitá jako léčiva. Tak já vás zdravím, vzhledem k tomu, že tu pravděpodobně sedíte úplně dobrovolně, tak to vezmu trošku víc prakticky. Proč vlastně tady dělat na té střední škole něco navíc? Je to proto, že život není jenom škola, přijde maturita, přijde vysoká škola, bakalářský titul, magisterský, ale prostě budete muset mít něco, čím zaujmete zaměstnavatele, protože těch pozic je nedostatek. A teďka jenom takhle, co si pod tím představujete, řekneme, že jsme z Asociace výzkumných organizací. Že to zkoumáte. Obsahem té přednášky bylo především ukázat na nějaké nové možnosti z hlediska nových médií v oblasti popularizace výzkumu a vývoje. My jsme tady dneska prezentovali výzkum v oblasti chovu čmeláků, který je vlastně uzavřený laboratorním chovem, jediným v České republice. Jménem naší školy bych vás chtěl přivítat v našich laboratořích. Já doufám, že si tady u nás užijete, ukážeme vám spoustu zábavných pokusů. Bude klidně trošičku s ní zaštěkám a rázem modrá. Na tento pokus budu potřebovat obyčejný rajčatovou šťávu obyčejnou. Tu si naliju do odměrného válce. A taky obyčejné salo, který tam přidám. A vlastně vznikne mně něco jak kdyby duha, ale nebude to úplná duha, protože je to salo, ale kdybychom měli bromovou vodu, kterou bohužel nemáme, tak se vytvoří krásná duha, ale
Jde to i se savem, ale v savu je mnohem rychlejší reakce, takže po chvilce se sice duha nevytvoří, ale krásně se ta barva lykopenu v té rajčatové šťávě odbarví a můžete si všimnout, jak se postupně bělá ta rajčatová šťáva. Tak, nyní se opět přesunu do digestoře, protože fialové kouzlo bude opravdu velmi výrazně fialové. Tak vidíte, že kouzlo je opravdu fialové. Nyní si předvedeme, jaký vliv může mít lehce znečištěná kádinka. Mám zde ponechaný zbytek nějaké tekutiny, třeba z předchozího pokusu. A zde mám obyčejnou vodu. Jakmile ji přeleju, stanou se divy. Jak vidíte, i malé a drobné znečištění nám může způsobit silné zbarvení a ovlivnění našeho roztoku. Tak, vypadá to, jako by plyn unikl pryč a v kádince nyní nemám nic. Ale nyní v uvozovkách to nic zkusím přelít po naší ručně vyrobené skluzavce a uvidíme, co se stane. My chemici máme velmi rádi borůvkovou kaši, ale jelikož nemáme čas si na to si tu kaši vyrobit, tak jsme vynalezli chemický způsob, který je značně rychlejší. Podíváme se k dalšímu pokusu. Mám tu kapesník a samozřejmě je to látka, která hoří. Tak zkusíme tento kapesník zapálit, uvidíme, co to bude dělat. Jak si můžete všimnout, kapesník opravdu hoří. Když jsem ho uhasil, tak si můžete všimnout, že je naprosto neporušen. Takže náš poslední pokus, který máme připravený, je s hořícím sáčkem. Nyní můžeme sáček zapálit. Tak, a to je z naší strany vše, my vám děkujeme za pozornost. Když zatočíme, tak vidíme ty blesky. Jsem nesmírně rád, že naši žáci měli možnost setkat se s vědci, s badateli výzkumných ústavů, kteří přenášejí tyto informace mladé generaci.